se mi zdá, že naše akce s kameramanem příliš nevyšla. Hanika snad ani neví, co je žárlivost. Ani bych neřekla. Od té doby mi už třikrát telefonoval. Vážně? Hm? A co říkal? Nic. Já jsem totiž zahrála takový divadýlko, víš. Jak jsem zaslechla jeho hlas, tak jsem řekla. Tady automatické telefonní zařízení. Sabina není doma. Až se hlas odmlčí, můžete nechat vzkaz. To je for. A co on? Poprvé koktal a vlastně nevěděl proč. No a podruhý, že prej, abych mu zavolala. A udělala jsi to? Kde pak? Tak volal po třetí. No a když jsem opět předstírala, že je to automat, praštil sluchátkem. Správně, Sabino. I když, abys to s tou jeho trpělivostí nepřehnal. Nejlepší je totiž zvolit správnou taktiku a potom zaútočit. Uvidíme. A co ty? Pořád čekám, kdy mi pošleš svatební oznámení. Myslím tě, Jelínek, to je taková náplast na nesplněný iluze. Přinese kytku, sedí, mlčí, odejde. A víš, že ani nevím, jestli bych si přála víc? No, vidíš. A iluze opět zpátky. Vždycky jsem měla slabost na takový typ mužských. Promiňte, ale my máme ještě zavřeno. No, promiňte vy mě, já jsem to netušil. Ano, promiňte, je mi to velmi trapné, ale já bych, mohl bych obdržet sklenici čisté vody. Nejistě. Vám není dobře? To taky, ale já nevím, jak bych vám to vysvětlil, mně je to velmi trapné. Abyste to správně pochopila, já totiž nejsem solventní, jestli mi rozumíte. Ale rozumím. To se občas stává každému. Ne, vy mi neráčíte správně rozumět, já jsem Toman. Já jsem Sabina. Z Písku. Ne, z Prahy. Teda... Kdyby se tu měl každý představovat, když přijde ani... Ne, víte, věc se má úplně jinak. Já bych rád, abyste to správně pochopili, abyste si o mne nemysleli, že jsem nějaký takový. Já bych vám celou věc velmi rád objasnil. Vy jste učitel, že jo? Jak jste to poznala? Že mluvíte tak obřadně. No tak... Prosím. Ano, já si na spisovnou řeč potrpím. To už se nezbavím. Děkuji. Tak abych se dostal k meritu věci, že... Já bych vám velmi nerad objasňoval důvody, pro něž nemohu domů. Já jsem v této trudné, prekérní situaci spolehal na sestru, že mi pomůže. A sestra vás odmítla? Ne, ne, ona odjela na 3 dny na školení. Já tady v Praze nikoho neznám, takže na ní budu muset počkat. Zřejmě přespávají v parku, ale ona bydlí tady naproti v tom starém domě. A vy opravdu nemáte vůbec žádné peníze? Ne. A prosím, abyste na mne nenaléhala, je... Pro mne pokořující vysvětlovat důvody, proč mne žena vyhodila bez koruny na ulici. Já jsem totiž už i ve vlaku z Písku do Prahy jel bez jízdenky. Víte, co to pro mne jako pro vychovatele mládeže znamená? Vy jste určitě od rána nic nejet. No tak nejedla, a proto vám není dobře. To není podstatné. Ale je, to je naopak velmi podstatné. Pojďte, pojďte, tady se prosím posaďte. Prosím vás, já nehodlám. Sedněte si a já vám udělám něco malého. Obtěžovat, ne, vy jste tak na mne hodné. Já, jak a jak se je ta vaše sestra? Sestra? No. Tereza Tomanová. Ona byla provdaná Hanáková. Bydlí naproti v tom starém domě. Já vám přinesu šunku. Na podvodníka nevypadá. A jdi radši omrknout tu jeho sestru, jestli si náhodou nevymýšlí. Hmm.
Co pak nevidíte, že paní Hanáková není doma? Dneska jako kdyby se s návštěvama roztrhpitel. Už se tady po ní jeden pán ptal a taky zvonil jako blázen. Ne, já jenom nevíte, kdy se vrátí. No to náhodou vím. A nehulákejte mi tady jako na diskotéce. Manžel je nemocnej a spí. Paní Hanáková se vrátí pozítří. Mám něco vyřídit? Ne, děkuju. Svejch u sebe víc nemám. No to já nemohu přijmout. Ale ne, na nějaký levnější hotel vám to bude stačit. Slečno Karličko. No přece musíte někde přespat. Slečno Karličko, dobrá, tak jakmile sestra přijede, já vám to hned přinesu. Ovšem tady je můj občanský průkaz. Já na tom trvám. No, tak snad s tím nějaký den vystačíte. Děkuju vám. Zrovna jsem dostala stipendium. Ty dva dny se bez toho obejdu, vemte si to. No to nepřichází. Vemte. No mně tohle snad už někdy bude stačit, děkuji. Já tomu nemohu věřit. Vy jste mě zase vrátili chuť do života po tom všem, co jsem prožil doma. Se ženou. Srdečně vám děkuji. Naschledanou. Naschledanou. Ten tady ještě scházel. Ahoj, Sabinko. To je zajímavý. Celý lokál je prázdný a ty si musíš sednout zrovna sem. A kdo ti řekl, že si chci sednout? Potřeboval jsem jenom pár. Já se z vás blázním. No řekněte, Karličko, není to cvok? Nevím, kdo z vás dvou je větší. Petr Hanika. Tady automatické telefonní nahrávání. Sabina není doma. Milá a drahá automatiko, říct prosím svému programátorovi, že zkrátka, že je mi smutná. Doopravdicky. A moc smutná. Ty, to se nemůže urážet. Slíbil, že nám ty peníze vrátí do 2 dnů a teď už je to skoro týden. Prosím. Bydlí u vás ještě váš pan bratr? Jaký bratr? Ten z Písku. Jmenuje se Toman.
Ale já nemám vůbec žádného bratra. Ani v Písku, ani nikde jinde. Já znám akorát jednoho Tomana z povinný školní četby. Toman Lesní pana. Cože? Měl jsem jednu krávu. To je dobrý krávu. Dobrý den. Dobrý den, přejete si. Prosím vás, já mám takovou potíž. Bratr mi koupil u vás tuhle tu krásnou knížku. Uh-huh. A já... Vy ji reklamujete? Ne, to nemám důvod, ale já jsem vás chtěl požádat. Já totiž jednu tuhle tu knížku už doma mám, tak jestli byste mi laskavě... nemohla vzít zpátky. No, to bych třeba i mohla, ale musel byste si za ní vzít jinou knížku ve stejné ceně. No, no to je právě to trapné. Já bych ty peníze hrozně potřeboval. Víte? Aha, tak dobře, tak počkejte chvilku, já se zeptám paní vedoucí. Děkuju. Tuhle knížku je velký zájem, takže paní vedoucí souhlasila. Děkuji. Tak. 1, 5, 3, 350. Já jsem Káča, hloupá pitomá, naivní, ale malý. Tak si to tak neberte, Karličko. Helejte se, útěcha, to je zrovna to, co teď nejmíň potřebuju. A zrovna od vás. Jak to myslíte ode mě, co? No vy jste přece vždycky tvrdil, jaký mám čuch na lidi. No? Já nalítnu podvodníkovi. Řekla jste, že Sabina mu půjčila peníze taky? Jistě. Proč se ptáte? Ale mám takový nápad. Jak ten její automatický telefon zneškodnit? Petře! Petře! Máš tady nějakou soukromou návštěvu? To je v pořádku. Tentokrát je to návštěva služební. Ty mi klidně pošleš úřední předvolání jako nějaký šlapce. Nejsi žádná šlapka, jsi poškozená. A proto musíš... Já ti řeknu, co musím. To radši nahlas neříkej. Tady kolega Jelínek by si mohl myslet... Dobrý den, Sabino. Ten už si o tobě dávno myslí, si víš.
Hanika? Ano? Děkuju. Tak ten skutečný Josef Toman byl asi před měsícem v Praze a ztratil tady občanku. Takže teď už jenom zbývá najít toho, kdo se za něj vydává. A co já s tím? Co po mně chceš? Myslíš soukromně nebo úředně? No, tak já radši půjdu, ne? Jen tady klidně zůstaňte. Já s tímhle pánem žádný soukromý problémy už dávno nemám. No to je právě chyba. Tak se aspoň podívej na tyhle fotky, jestli tam nenajdeš toho falešného Tomana. A proč se nepodíváš sám? Ty jsi toho podvodníka viděl taky. No málem se do něj vrazil, když si odcházel. Můžete si být jistá, Savino, že kdyby v té hospodě byl sjezd podvodníků, tak Petr by si všimnul jenom vás. Ještě vy mu dělejte advokáta. Bohužel nepoznávám ani jednoho. Ale abys mi nemusel zase posílat úřední předvolání. Vzpomínám si, že když jsem vyšla z hospůdky ven, tak ten Toman, tedy ten podvodník, byl ještě na ulici a proti nám šel jakýsi starší člověk, který ho pozdravil. Taková náhoda, že někdo z Písku potká tady v Praze známýho, mě samozřejmě překvapila. Ale tenkrát jsem tomu nevěnovala takovou pozornost. No to by mohla být stopa. Když najdeme toho chlápka, tak najdeme i toho podvodníka. Problém je v tom, že já toho člověka, co ho zdravil, od někud znám. Jenomže nevím odkud. Počkej, Sabino. Co kdyby jsme spolu celou noc vzpomínali? Ty si celou noc vzpomínej, ale se Zubaškou. No a jestli ty pneumatiky zítra neseženou paní správcová, tak já se snad zjevím. Ale jednou vám je slíbili, pane inženýre. Znáte to, znáte to. Slibujou, slibujou. A já nakonec pozítří pojedu na dovolenou se starýma šunkama. Tak bohužel, ani Karlička, ani Sabina na těch našich fotkách nikoho neidentifikovali. Budete to mít asi těžší, než jsem se domníval. Ten váš podvodník je zřejmě talentovaný začátečník. Já začátečník? On začátečník. Uvidíme, kdo to díl vydrží. Dobrý den, paníko. Helejte, inženýr Marek, kde papi ho našel? Přece v práci, ne? No, tam jsem volal a není tam. Jo, vlastně jo, teď on schání pneumatiky. No, právě, já jsem mu je přinesl, tady. Jo, no, tak to musíte přijít až večer, bože můj, ten bude mít radost. No, veďte, paníko, víte, kde já budu večer. Prosím, ale... No, proč jo, víc práce, no. On teď dostane někdo jiný, no. Ale počkejte, no to byste mu přece neudělal, nutně potřebuje, jede na dovolenou. No, prosím, udělal, neudělal, buď to nepotřebuje, nebo ne, tak mu je, vemte, jsou to 165 na 13, 230 na 1220 korun. Tak jo, no a od vám pak hned zítra ty prachy. Počkejte, paní, vy si to představujete všechno jako hodně, máte, rozumíte, já... Vydáte prachy, rozumíte? Inženýr se s váma vyrovná, já se přeci nemůžu vrátit do kšeftu, no tak bez peněz, já jsem tam je takový, hej, pojď sem, podej, dole, že jo, no. Co? Šmarja, tolik peněz. No, 12, 20 korun. No jo, no, no, lidi si mají pomáhat. Tak počkejte, chvilku tady, počkejte, já to hned přinesu. No, no. No a když pak přišel pan inženýr, moc se divil, kde v tom kšeftě s pneumatikama mohli vzít jeho adresu. No, on tam měl gumy objednaný, ale jakože si pro ně přijde, ne, že mu je někdo přinese. Ale ta hlavní rána přišla, když ty pneumatiky rozdělal. Starý prodřený gumy. To vidím.
Takhle mě pitomou ženskou napálili oba dva. Jak to oba dva? Ten podvodník, protože mě podvedl, a pan inženýr, protože mě odmítl ty peníze proplatit. No jo, ale to se mu moc nedivte. No to se mu teda musím divit. Potřebovala jsem ty pneumatiky já nebo on? No to se ví, že on. Jak já k tomu přijdu, že mám totit takovýhle peníze? Víte, co stačilo, kdybyste kousek ty jedné pneumatiky rozbalila? Snad máte taky nějaký vzdělanecký titul jako ten inženýr? Mluvíte stejný voloviny. Já už teď taky moc dobře vím, co stačilo. Kopnou toho podvodníka s rozběhem přímo do zadku. No, hejte se. Jestli ho nechytíte, tak vás dám do novin. A poženu to na nejvyšší místa. Co tady ječíte, ženská? No, ale protože tu prdlaj vzděláte. Kdo pak je takhle rozstřílen? Ten Toman, teda ten chlap, co se vydává za Tomana. Ale jedna věc mě plete. Tvrdila, že měl knír. Co když je to někdo úplně jiný? Ale ten popis, ten seděl. Co jste mi o sobě řekl, soudru Tomane, bych vás na místo vedoucího účtárny samozřejmě i hned přijal. Ovšem znáte to, budu potřebovat posudky, vysvědčení a ostatní materiály, takže to ještě nějaký čas bude trvat. Ne, to je v pořádku, já nikam nespěchám, ale stala se mi, jak vidíte, jenom taková nepříjemnost. Co pak? Já jsem utrpěl úraz, víte, já jsem upadl na nádraží v kolejišti, v tom zmatku. To je trapné, já jsem někde vytratil peněženku, víte, nebylo v ní mnoho, takových 257 korun, tuším. No, já zkrátka nemám na zpáteční cestu, tak já jsem přijel na ten váš inzerát, já tady v Praze nikoho neznám. Já nevím, kdybyste mi laskavě, nezlobte se, vypomohl. Já bych vám to okamžitě, promptně vrátil telegraficky zpátky. Já bych vám samozřejmě velice rád pomohl, kdybych u sebe měl. Ale já totiž dostanu od manželky ráno svačinu, 20 korun do kapsy, no a s tím samozřejmě těžko mohu někomu pomáhat. No, ovšem, jisté řešení by tady bylo. Ano. Ale moc na ně nespoléhejte. Podívejte se. Prosím. Manželka je teď doma. Já ji zavolám, že se za ní zastavíte. No, a když ji přesvědčíte... Děkuji vám, soudruhu. Houtku, já, ano, já vám ten dotazník okamžitě samozřejmě pošlu zpátky. Takže, paní Houtková, já nepřicházím do Prahy kvůli penězům nebo dokonce kvůli kariéře, ale hlavně kvůli dětem. Kvůli dětem. Aha, počkejte, to jako chcete říct, že ten váš nemravá ředitel vaší paní dělá otevřeně milostný návrhy, co? No tak je to daleko. Daleko složitější, paní Houtková, mohu? Samozřejmě, prosím. Já se domnívám, že kdybych déle setrval v Písku, moje děti by přišly o matku. To mi věřte. Oh, no tedy, já bych s ním zatočila, to jo. Ano, ano, já jsem to zkoušel promluvit si s ním, víte, jako muž s mužem, tak říkajíc, tet a... Ano. Takhle to dopadlo. No,
Já jenom doufám, že to moje nemehlo. Vám vychází vstříc, nedělá vám žádné potíže. Jako váš manžel myslíte? Můj manžel. Ne, vychází mi obrovský vstříc. My jsme tak říkajíc vlastně domluveni. Ano. Jenom mu prosím vás, paní Houtková, neříkejte nic o těch nepříjemnostech se ženou a s tím ředitelem. Ne, neřeknu, na to se můžete spolehnout, zůstanete jenom mezi námi. Kolik potřebujete půjčit? Co prosím? No, kolik potřebujete půjčit? A tak, no, pár korun na vlak. Takže tady máte 500 korun. Kupte něco manželce a dětem a potom se spolu vyrovnáme. Ano? No, prosím. Tak tedy jenom dětem. Slečno, kam pak? Jdu to tady vyhodit do povětří. Čet jste McBaina. Tak ty s tím úředním předvoláním nepřestaneš. Když tě zvu telefonicky, tak mě odpoví automat. Tak co mám dělat? Hleď si svý zubařky. Lysni už pokoj. Najednou. Tak co mi chceš? Pořád o toho podvodníka. A hlavně o toho chlapa, co ho zdravil. Tak už mě odpust. Prosím, další oběť toho Tomana. No mil, já mu nedal ani korunu. Tu pětistovku vytáhl z mojí manželky. Vy to říkáte, jako kdybyste vyhrál ve sportce. Milej pane, kdybyste znal moji ženu a žil s ní tak, jako já skoro čtvrt století, denně s 20 korunou v kapse, tak byste mě asi pochopil. Já nepamatuju případ, že by z ní někdo vydindal korunu a ten chlápek z ní vytáhl pětistovku. To musí být teda klasa. No, jen nám z toho podvodníčka nedělejte žádnou hvězdu. A vůbec, jestli podved vaši ženu, tak to musí ohlásit ona. No to by měla, jenže ona doteď nemůže vzteky popadnout dech. Prosím vás, ten Toman měl kníra nebo plnovous? Bratku. Bratku? Plnovous. Bratku. Plnovous. Já už si tady připadám jak na divadle. No jasný, divadlo. Už jsem si vzpomněla, odkud znám toho člověka, co se tenkrát zdravil s tím Tomanem. Je to uvaděč z Karlínského divadla. Stalo se něco? Ne. Vám není dobře? Ne, nic ne, už je to lepší. Ne, nezlobte si, to je jen taková chvilková slabost. Proč bych se zlobila? Nechcete šálek kávy? To byste byla moc hodná. Děkuji vám, Veronika. Ještě jednou vám děkuji. Vrátila jste mi zase chuť do života. Já se loučím. Naschledané. Jste to vy? Thank you.
Co je? Hezký den přeji. Ten, abyste... Mizera. Tak je to ten pán, kterého jste viděla zdraví toho Tomana? Je, to vím určitě. Co je to za piškuntálie? Klid, nic se neděje. Kdyby se nic nedělo, tak tady nebudete hrát ten teátr. Jde nám o takovou jednoduchou věc. Asi před třemi týdny jste potkal před hospůdkou u rytíře jednoho pána, kterého jste tady podle slečny Sabiny pozdravil. Řekněte nám, jak se jmenuje a je po teátru. Buď to já jsem natvrdlej, anebo mi to špatně vykládáte. Znáte hospůdku u rytíře? A šel jste v poslední době kolem? Jo, každý den, včera a předevčírem. Já tady chodím do práce, víte? No vy si nepamatujete, že jste pozdravil nějakého známého, který odtamtud právě vycházel? Prosím vás, vy byste si takovou pitomost pamatoval? Ten Toman! Ten podvodník! Mizeraj! No co? Zavřel mě do páternosti. Prosím vás, vy vypadáte normálně. Řekněte mi pravdu. Jsme tady na SMB a nebo ve Cvokárně. Do takového výtahu už mě nikdo nedostane. To byl šok. Tak a tamhle jsem ho zahlídla. By mě zajímalo, co tady na tom národním výboru hledal. Tak by mě zajímalo taky. Takže jste slyšeli popis toho podvodníka a teď nám řekněte, jestli v té době podobný člověk u vás byl. U mě určitě ne. No, u mě byli dva, ale podstatně starší. No, tak vidíte. Prošel jsem už všechny kanceláře v budově. Zbejváte jenom vy. Ani vy jste si ničeho nevšimla? Ne. Tedy možná, že takový člověk byl na chodbě, když jsem šla pro vodu na kafe, ale ne, to určitě nebyl on. To nevadí. Ale mohla byste mi ukázat, kde stál? Jestli jsem to správně pochopil, nechtělo se vám před kolegyněmi mluvit. Víte, udělalo se mu tady na chodbě špatně, tak jsem mu nabídla trochu kávy. Vyprávěl mi, že se jmenuje Toman, že se přestěhoval z Písku do Prahy kvůli ženě, která ho neustále podváděl. Rozvedl se. Já jsem také rozvedena. Musím vás bohužel zklamat. Ale všechno si to vymyslel. Já vím, ale já s ním mám zítra rande. Ve 4. Jste přišla.
Promiňte, já se za chviličku vrátím. Prosím. Pane Vrchní. Dovolíte? Je to místo je obsazené. Není. Paní Manová se už nevrátí. A žádné hlouposti, pane. Dejme tomu to, pane. Slušní podvodníci vědí, kdy spadla klec. Podvodníci, pánové, já... Paní Manová si na mě v nejmenším nemůže stěžovat. Ano, protože jste ještě nestačil podvést. Můžete mi ukázat svůj občanský průkaz? Ale ten pravý. Prosím. Jakub Čuhel. Jaké je vaše skutečné povolání, pane Čuhel? Já jsem rekvizitář v Karlínském divadle. Jo, proto vás zdravil ten uvaděč. Když se vrátíte do civilu, doporučím řediteli, aby vás zaměstnali jako herce. Ano. Já jsem dělal zkoušky na Damu, ale nevzali mě. Prosím vás. Ano, prý pro nedostatek talentu. To je absurdní, že? No. Zřejmě vám scházely dnešní zkušenosti. No, takže jsme se pobavili. A nyní vás podporučík Hanika doprovodí k nám. Venku na tebe čeká nějaká slečna. Proboha, která zase? Co pak, já se v nich vyznám? Ty, Jindro, jestli je to Berková nebo ta zubařka, nemohl bys říct, že jsem... Já vím, třeba... že tě přeložili na CI5. Tak víš co, tuhle kaši si spapej sám. Sabino! Ahoj. Ahoj. Já už jsem myslela, že se neozveš. No a pak jsem dostala tuhle krásnou kytici. Kam teď půjdeme? Kam? Přece ke mně. Chci ti dokázat, že už nejsem žádný začátečník. Mm.